We will begin shortly, in about 5 minutes. And we have 12 competitors scheduled for this afternoon. 12 competitors. And they are from Austria, Czechia, Slovakia, Austria, Poland, Germany, and Italy. The first to go is Mr. Wolfgang Binder. In about 5 minutes, Mr. Wolfgang Binder will be the first four-in hand in the dressage arena. Wolfgang Binder breeds his own East Prussian Trakehner horses. So we will see a beautiful team of East Prussian Trakehner horses, owned, bred and trained by Wolfgang Binder. And after Wolfgang Binder, the next up will be Radek Nesvačil. Zdravíme také diváky, kteří nás sledují díky přenosu EquiTV. Kdo k televizním obrazovkám, případně k počítačům dosedl nyní, tak zdravíme vás z Národního hřebčína Kladruby nad Labem, kde probíhá 17. ročník mezinárodních závodů spřežení Rudolfův pohár. Nyní o půl druhé začne soutěž drezurní tříhvězdové čtyřspřeží, kde se na start postaví 12 účastníků. Soutěž zahájí rakouský reprezentant Wolfgang Binder, který zapřahá trakenské koně, které jsou jeho chovu, a věnuje se jejich tréninku také. Následovat potom bude český reprezentant Radek Nesvačil a následně reprezentant Slovenska Miroslav Matuška. I think that having 12 foreign hands in the competition is something of a record. That's quite a number. 12 foreign hand teams competing here at Rudolf Cup 2022, the 17th international driving event at Kladruby nad Labem. This year, there will be FEI Driving World Championships for four-in-hand horses in Pratone del Vivaro in Italy. So, four-in-hand championship is scheduled for September in Italy, south of Rome, near Castel Gandolfo. Nedaleko od Říma, v Itálii, v oblasti Pratone del Vivaro, se bude konat v letošním roce mistrovství světa v soutěžích čtyřspřeží, které proběhnou 21. až 29. září. Takže kdo máte rád soutěže spřežení a Itálii, ideální tip na výlet. In about 2 minutes, we will start the afternoon program, the dressage test for four-in hands, three-star competition, the Jiří David Memorial Competition, and Wolfgang Binder and his East Prussian Trakehner horses will be the first to start, and after him Radek Nesvačil. So everybody is waiting for the competition to start, and we can also say where the jury members are. At C, we have the Grand Jury President, Mr. Jiří Kunát. At R, the foreign judge, Wolfgang Csár. At S, the Hungarian judge, Zsuzsanna Mihok. At V, it's Hilar Talc from Estonia. And at P, it's Joaquín Medina García from Spain. A jsme slyšeli zvonit, to znamená, že
Drezurní úloha pro soutěž 4 spřeží bude zahájena a jako první se na start postaví rakouský reprezentant Wolfgang Binder. The bell has rung for Wolfgang Binder of Austria. Wolfgang Binder from Austria is welcome to enter the dressage arena. Wolfgang Binder and his own bred East Prussian Thrakener horses. And after Wolfgang, it will be Radek Nesvačil. Good luck, Wolfgang.
thank you and applause for Wolfgang Binder from Austria. Thank you for the first dressage test of today. Wolfgang Binder from Austria and his warm-blooded horse Ferrero II and his East Prussian Falconer horses Rheinzauber, Rimmen and Genterini. Thank you very much. Viděli jsme první drezuru soutěže čtyř střeží. Předvedl jí rakouský reprezentant Wolfgang Binder, který zapřehal trakenské koně vlastního chovu. Připraví se Radek Nesvačil, reprezentant České republiky. Následovat bude Miroslav Matuška ze Slovenska. The next one up is Radek Nesvačil. In about 2 minutes, Radek Nesvačil, representing the Czech Republic, will start his dressage test. Radek Nesvačil is currently ranking 28th in the world ranking for foreign hands. Radek Nesvačil is currently the head trainer at Rea Stables in Deshna, and Rea Deshna organized also its first international driving event in 2019, and hopefully there should be another driving event in Písečné nad Labem at the end of May this year. So that will be another driving event. A již bylo zvoněno, tedy drezurní obdélník je otevřen pro Radka Nesvačila, reprezentanta České republiky. Aktuálně zaujímá 28. místo žebříčku FEI v kategorii čtyř spřeží. Radek Nesvačil. Thank you.
Děkujeme Radku Nesvačilovi za předvedení jeho drezurní úlohy. Váš potlesk patří českému reprezentantovi Radku Nesvačilovi. Zapřáhá koně Goldjunge, Maximus 5, Ertal a Dantano. Radek působí ve stáji Rea Dešna, kde se na konci května budou konat další mezinárodní závody spřežení. Toto byl Radek Nesvačil, reprezentant České republiky. We thank Radek Nesvačil for his dressage test. Radek Nesvačil from Czechia, from the Rea Dešna stable. Thank you very much. We already have here now the result, the preliminary result for Wolfgang Binder, and he got 71.49 penalties. 71.49 penalties for Wolfgang Binder. My zde máme výsledky prvního soutěžícího, kterým byl Wolfgang Binder a obdržel za svou drezuru 71,49 setin trestného bodu. Jako další se startovním číslem 3 představí slovenský reprezentant Miroslav Matuška a následovat bude domácí reprezentant Jiří Nesvačil junior. The next one up is Miroslav Matuška from Slovakia. Miroslav Matuška is an experienced driver, currently 28th in the world ranking. He was 5 times Slovak champion in pairs, and he has a beautiful team of 4 Slovak-bred Lipizzaners. Actually, we can say that Miroslav Matuška in 2011 harnessed 16 Lipizzaner horses together in the Slovak National Stud in Topolčanky. Miroslav Matuška will be next in about a minute, and after him, the home competitor Jiří Nesvačil Jr. Thank you.
svou drezurní úlohu dokončil Miroslav Matuška, reprezentant Slovenska, kterému patří váš potlesk. Zapřehál lipické koně Maestoso 15-6, Favory 12-6, Neapolitano 11-45 a Pluto 20-19. Miroslav Matuška je několikanásobným mistrem Slovenska v soutěžích dvojstřeží a pro zajímavost můžeme uvést, že v roce 2011 v Národním hřebčině Topolčanky zapřehl dokonce 16 střeží lipických koní. Miroslav Matuška. A big thank you and applause for Miroslav Matuška of Slovakia from the Slovak National Stud in Topolčanky. Thank you very much. A se startovním číslem 4 se nám za malý okamžik představí reprezentant České republiky a také Národního hřebčína Kladruby nad Labem, Jiří Nesvačil junior. Následovat bude se startovním číslem 5 rakouský reprezentant Andreas Ružička. In a few moments, in about a minute, the next competitor everybody is waiting for, Jiří Nesvačil junior, the home competitor. Everybody came to see to Kladruby. Jiří Nesvačil junior, currently number 35 in the world ranking. And in 2018, he was also finished gold in Rudolf Cup. And we have heard the bell for Jiří Nesvačil junior. Good luck, Jiří. A slyšeli jsme zvonit, to znamená, že drezurní obdélník je otevřen pro Jiřího Nesvačila juniora a my mu přejeme hodně štěstí.
potlesk patří domácímu reprezentantovi Jiřímu Nesvačilovi juniorovi za předvedení drezurní úlohy. Jiří zapřehal starokladrubské koně Generalissimus Ruana 3, Sacramozo Aversa 6-5, Rudolfo Ekrasita 2-34 a Generalissimus Ronča 44. Jiří zaujímá aktuálně 35. pozici ve světovém žebříčku FEI a je také držitelem zlatého odznaku FEI. To byl Jiří Nesvačil junior. Applause and a big thank you to the home competitor Jiří Nesvačil junior. Thank you Jiří for a very nice dressage test. Jako další se připraví rakouský reprezentant Andreas Ružička a my tu již máme předběžné výsledky závodníků, kteří mají drezury za sebou. Miroslav Matuška obdržel 75,15 setin trestného bodu a Radek Nesvačil 55,64 setin trestného bodu. The next one up in 2 minutes will be Andreas Ružička from Austria. And we have the results in here for Radek Nesvačil. He got 55.64 penalties in the dressage test. 55.64 penalties for Radek Nesvačil. And Miroslav Matuška got 75.15 penalties. 75.15 penalties for Miroslav Matuška. Andreas Rušička will start in a couple minutes with his team of Kladruber horses. He comes from Austria, representing Austria, but drives Kladruber horses. Andreas Ružička. And after him, the next one will be Mr. Erwin Geringer, also from Austria. Se startovním číslem 5 se pomalu připraví Andreas Ružička, následovat bude se startovním číslem 6 Erwin Geringer z Rakouska. A bylo zvoněno, tedy rakouský reprezentant Andreas Ružička je vítán v drezurním obdélníku. The bell has rung for Andreas Ružička from Austria, and he may now enter the dressage test with his beautiful team of grey quadruple horses. Andreas Ružička, good luck.
Děkujeme za předvedení trezorní úlohy rakouskému reprezentantovi, kterým byl Andreas Růžička. Zapřahá také starokvadrupské Bělouše, konkrétně Rudolfo Pastorella 5-3, Generalissimus Colliria, Concordia 7 a Solo Regatta 21-17. Děkujeme, Andreas Růžička. Andreas Růžička has just finished his dressage test. Thank you very much. Andreas Růžička and his team of four gray Quadruper horses. A my už známe výsledek drezurní úlohy Jiřího Nesvačila. Obdržel 50,44 setin trestného bodu. Je to tedy průběžné vedení v soutěžích čtyř spřeží. And the result is in for Jiří Nesvačil Jr. and he got 50.44 penalties. 50.44 penalties for Jiří Nesvačil Jr. So that's the top result of this afternoon so far. Let's hope maybe Jiří Nesvačil Jr. will repeat his win in 2018 Rudolf Cup. And the bell has now rung for Mr. Erwin Gillinger from Austria. Erwin Gillinger is now coming into the dressage arena. And after him, the next one will be Piotr Mazurek. Se startovním číslem 6 se nám k drezurnímu obdélníku blíží Erwin Gillinger z Rakouska. Thank you.
Svou drezurní úlohu dokončil rakouský reprezentant Erwin Gillinger, který má zapřaženy koně holandského královského teplokrevníka, konkrétně Cardens, Eros, Derak a Imre Elarda 5. Děkujeme, Erwin Gillinger, Rakousko. Thank you and applause for Erwin Gillinger from Austria and his beautiful team of Royal Dutch Warm-Blooded Horses, Erwin Gillinger. Thank you very much. Soutěž čtyř střeží se dostala do své poloviny, nyní bude následovat krátká přestávka a my přečteme nebo doplníme všechny výsledky soutěže čtyř střeží, které právě proběhly. Wolfgang Binder obdržel 71,49 setin trestného bodu. Radek Nesvačil 55,64 setin trestného bodu. Miroslav Matuška 75,15 setin trestného bodu. Jiří Nesvačil junior 50,44 setin trestného bodu. A Andreas Růžička 64,36 setin trestného bodu. The result is now in, the preliminary result for Andreas Růžička. And he got 64.36 penalty for his dressage test. That is 64.36 penalties for the dressage test of Andreas Růžička. Soutěž čtyřstřejí je vypsána jako memoriál Jiřího Davida, který absolvoval Vysokou školu zemědělskou v Praze a byl žákem profesora Františka Bílka. Od roku 1952 působil v Kladrubech nad Labem jako zootechnik, chovatel a šlechtitel. Zaměřil se na propagaci, organizaci a popularizaci soutěží střežení na národní i mezinárodní úrovni. V roce 1968 zastával funkci prvního předsedy Českého jezdeckého svazu a byl prvním a dlouholetým předsedou Komise střežení Československého a Českého jezdeckého svazu. Byl také mezinárodním rozhodčím soutěží střežení a nositel zlatého odznaku České jezdecké federace. This afternoon's dressage test of foreign hands is taking place in the memory of Jiří David. An outstanding figure in equestrian sport. Jiří David was an exceptional rider, long-time employee of the stud at Kladruby nad Labem, and also breeder of the Kladruber horse. He was also the founder and promoter of combined driving in the Czech Republic and Slovakia. He served as a jury member in many international eventing and driving competitions. Jak tady v Kladrubech, tak také ve Slatiňanech. Zde v Kladrubech můžete navštívit tři základní prohlídkové okruhy, a to stáje, kočárovnu s postrojovnou, případně zámek. Ve Slatiňanech jsou potom návštěvníkům k dispozici prohlídky stájí, jejichž součástí je i sedlovna rodu Austerků.